Má tak nádherný úsměv. Ty kluku. Tak se to padá, viď? Nedáš pokoj? Nedáš pokoj? Ty nedáš pokoj? Ty nedáš pokoj? Ty už pleteš sotva nohama, ty. Vůbec nemůže, je úplně hotový. Paje ten fanoušek. Paje. Pojď se koukat jednou ucho. Pojď sem. Pojď sem. Pozor. Tam radši nelez, pojď sem. Fanoušku, tam moc nelez. Jak pavoučí síť. No prosím. On se nebojí. On se nebojí ten uliční. Nebojí ten uliční. On se. Kde paje? Fanoušku. Fanoušku. Se rád vystoupen. Chovat se dědovi. Tak. A máš to. No, Tak jdeš dědovi. Ježišmarja. To jsem tomu dal. Pojď sem. A vyhrál jsem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. A šups. Nech si čepič. Děda má taky, no. Ingrid nás pozdravuje, taky máte večer zavolat. Uší má. Kde paje čepice? Děda ti to hezky nandal, no. Jo. Uší ti to. Děda mu to nandal. Uší ti to, tak. Vypadáš jak opravdický šmudla teď. Řekni dědo, jak pak to patří takhle, tak. Jak to patří? Kde dědovi berany, Fondo? Kde je dědovi berany? A ne mě, dědovi. Tak berany. Čo? No. Tak babičce.